Nová. Seš tady. Já jsem úplně nová, takže... Na těchto horách jsi úplně nová. Byl jsi v Týn? Jo, včera jsem tady byl. A od kolika snowboarduješ? Od 2 hodin jsem snowboardoval včera. A dneska lyžuju teda. Jo, ty lyžuješ. Závodně hlavně teda. Hlavně sponzoruje mě Asahi. Asahi? Asahi.cz. Výborně. Hej, prostě všude máš billboardy, vyšlapaný ve sněhu, to je na každém bloku. Myslím, že se jim jako daří, jo, že jsou tak dobří. Já myslím, že to je dobrá reklama. Jo? Dobrý manažer asi reklamní. Dobrý, super. Tak to nejvíc asi, to nejvíc. Jsou pevné základy, pevný. Naše místečko, naš kopíky. Ano, ano, ano. Výborně, já to pozastavím. Píšky, označ si to, tak pěkně, kamínek. A jedem. Hanzo, my life. Kam teda? Na snowboard cross, jo? Ha! Ní, dobrý. Tak to vypadá. A kde jsi pičák snowboard cross se furt nedá a nedá prostě? Jsme zavřený, nevíte? Dobrý kluci, já to zase pauznu. Spíš to stopnu, jo? Tak se rozlučte, ahoj, řekněte.